Zdravíme všechny fanoušky IT. Dnes bychom vám rádi představili nový kapesní projektor společnosti Samsung. Jedná se o model MBP200. Tento projektor se dodává v úhledném balení, které obsahuje všechny nezbytné příslušenství, které budete k novému projektoru potřebovat. Balení obsahuje miniaturní jednotku projektoru, nabíječku baterií, kterou můžete připojit přímo k projektoru a tím dobíjet vnitřní výměnou baterií a zároveň jej napájet přímo ze sítě. Druhou náhradní baterii, cestovní nabíječku, ve které můžete dobíjet náhradní baterii, datový kabel na propojení počítače s projektorem. Přes tento kabel lze do zařízení nahrávat multimediální soubory, tak jako na běžný USB flash disk. Kabel na propojení mobilního telefonu a projektoru lze tedy snadno prezentovat soubory a videa přímo z mobilního telefonu Samsung. Dále balení obsahuje VGA kabel mezi notebookem a projektorem. K této propojce lze zároveň připojit nabíječku a datový kabel. Dále v balení nalezneme stereo sluchátka, pouzdro na projektor, stojánek pro prezentování na stole, klip pro projektor, uživatelskou příručku, paměťovou kartu microSD o kapacitě 4 GB. Pokud se tedy podíváme na samotný miniprojektor, uvidíme, že čočka je umístěna na boční straně a zakrytá ochrannou krytkou. Na další straně je pak posuvník, kterým zaostřujeme výsledný obraz a zdísku pro připojení sluchátek. Pod posuvníkem se pak nachází slot na microSD karty a na druhé straně nalezneme datový port pro připojení všech kabelů a adaptérů. Plus malý, ale výkonný reproduktor. Na spodní straně projektoru se nachází kryt baterie a i samotná baterie. Dál na jedné z bočních stran projektoru nalezneme posuvník pro zapnutí a vypnutí projektoru a také pro zablokování tlačítek. Horní stranu pak zdobí několik kvalitních dotykových tlačítek pro pohodlné ovládání všech funkcí projektoru. Po zapnutí projektoru se zobrazí přehledné menu s rozdělením na 6 ikonek, kdy každá označuje typ přehrávaných souborů a tak se můžeme lehce orientovat v uloženém obsahu. Navigace mezi jednotlivými ikonami probíhá za pomocí 4 navigačních šipek a potvrzovacího středu. Obsah paměti zde máme rozdělený na hudbu, video, obrázky a dokumenty. Dále zde máme ikonu s nastavením parametrů projektoru a ikonu pro přepínání mezi LCD a projekcí. Přepínání mezi monitorem a projekci lze také snadněji provádět pomocí dlouhého stisku tlačítka přímo na přístroji. Toto tlačítko zároveň slouží jako funkce zpět. Druhé hardwareové tlačítko slouží k vyvolání dočasného menu třeba při přehrávání videa, kde je například možnost označit si začátek a konec úseku videa a nastavit si pro tento úsek opakování. Pojďme se teď podívat, jak miniprojektor zvládá samotné projekce. Nejdříve si zvolíme obsah, který budeme promítat. My jsme si zvolili video. Následně vybereme mezi videosoubory ten, který chceme přehrávat a prostředním dotykovým tlačítkem potvrdíme. Projektor reaguje velmi rychle a prakticky ihned nám zobrazí video na LCD obrazovce. Nyní video přepneme do projekce. Jak vidíte, je obraz až neuvěřitelně jasný vzhledem k velikosti projektoru. Doostřit můžeme pomocí posuvníku na boční straně.
Kvalita audio výstupů je také na velmi slušné úrovni. Přímo na projektoru můžeme ovládat hlasitost, a to spodní a horní šipkou. Bočními šipkami pak lehce přepínáme se zobrazovanými videi. Pokud chceme ukončit přehrávaný soubor, stačí, když stlačíme hardwareové tlačítko zpět a dostaneme se na výpis uložených souborů. Opětovným stiskem se dostaneme až na úvodní menu. Nyní můžeme dlouhým stiskem tlačítka zpět obraz lehce přetnout zpět na LCD. Mini projektorem Samsung vytvoříte obraz neuvěřitelných 150 cm.